Pétě, já jsem Aquabella. Jsi debil. Aquabella. Se zkusím zvednout. A nebo ne. Jenom dělal gymnastiku. Jíha. Počkej. Já měla nápad. Ty vole. Vrať to tam, já mám nápad. Musíš si stopnout na levo. Pojď si to povědět. Já mám nápad. Hej, povozně. To se Srovnej to si. Nebavím. Nebavím. Trucuju. Letím. Počkej, já tě právě unesu. Májo, bacha, tam není mraveniště. píš hovno. Povoz mě. Nebudu tě vozit. Teterky. Cože? Teterky. Nebavím, trucuju. Já se pochcela. Já jedu na kapotu. Vole, mám nápad. Jenom jeden. Trucuju. U toho se dobře motá lajna. No, příště si přinesu popcorn, ty vole. Ne, to byla zelenina, Péťu. Já ráda zeleninu. První. Druhá. Ne, tak třetí. My jsou normální. Oh.